Já jsem se s tou osobou, jmenuje se Paula Abdul. A já jsem se s ní setkala, protože můj bývalý manžel mi k mým narozeninám dal meet and greet na jejím koncertě. A to už jsem měla asi od 20 CDček natočeno víc než ona a od 20 000 videoklipů natočeno, ale ona mě tak ovlivnila v tom životě, že já jsem jí chtěla poděkovat a chtěla jsem jí říct, co pro mě znamená v tom životě a to, že jako díky ní zpívám a díky ní tancu. Já jsem tam přišla na to meet and greet a teď přede mnou jich bylo asi 20 těch lidí a já jsem si říkala, co jí všechno řeknu a jaký to jako vysvětlím. A teď ona se na mě podívala a já jsem udělala, začala jsem brečet a nemohla jsem vůbec nic říct, říkám, a brečela jsem jako želva a ona mě objala, takže jsem brečela ještě víc, že jo, a se mi to stalo a pak jsem asi po půl roce měla koncert a přišla jedna slečna taková a říkala, ne, jsem říká, to znám. A tak jsem jí objala taky, byla to taková jako řetězová reakce, protože to nejde ani říct, to je takový přetlak, když vás někdo takhle ovlivní, ale uvědomila jsem si, že veškerý její pohyby já umím zrcadlově. Takže všechny piruety točím na druhou stranu než Paula Abdul.